Představ si jedinou divokou rostlinu, která v přepočtu na suchou hmotu umí nabídnout víc bílkovin na gram než steak, víc skutečně využitelného železa než špenát a víc vápníku než mléko. A přesto ji v našich zahradách stříkáme chemií, pálíme, vytrháváme a nadáváme ji do plevele. Kopřiva dvoudomá stojí u plotů a v prasklinách chodníků jako nezvaný host, který se odmítá omluvit. Brání se žihadlem a vědci její obranu popisují jako jednu z nejdokonalejších v rostlinném světě. Jenže otázka nezní, proč pálí. Otázka zní, proč se lidé bojí něčeho, co by jim mohlo dát to, za co dnes platí v tabletách a prášcích. Možná proto, že překonat ten první štiplavý dotek je malý únik ze systému, který tě učí kupovat, ne sbírat. Začni čísly, protože čísla se neptají na názory. Listy kopřivy mají podle sušiny zhruba 25 až 30% bílkovin, tedy hodnoty, které běžně spojuješ s luštěninami a masem. V době, kdy se na sociálních sítích honí plant protein a lidé míchají drahé prášky do shakerů, roste podél cest zelené maso úplně zdarma. A není to jenom marketingový trik. Kopřiva má překvapivě kompletní spektrum aminokyselin, takže ji můžeš vnímat jako opravdovou stavebnici pro svaly, obnovu tkání a energii. Když se na ní podíváš takhle, přestane být plevelem a začne být zásobárnou. A pak je tu železo. Kopřiva není v této disciplíně jen další hráč, ona hru obrací. Čerstvé listy mohou obsahovat několik miligramů železa na 100 gramů a hlavně si s sebou nesou vlastní vitamin C. To je detail, který rozhoduje o všem, protože vitamin C pomáhá železu projít do krve. Špenát vypadá na papíře silně, ale oxaláty mu často svazují ruce a velká část minerálu zůstane pro tělo nedostupná. Starý mýtus o svalnaté síle z plechovky se pod mikroskopem rozpadá. Jestli něco umí budovat krev, zvlášť po zimě nebo při únavě, je to právě kopřiva. Vápník je další překvapení. Uvařený hrnek kopřivy dokáže dát významnou část denní potřeby vápníku, a to bez laktózy, bez průmyslového krmiva, bez přísad, které nikdo nevysloví, bez zaváhání. Zatímco některé pěstované listové zeleniny nesou vápník jako cedulku, kterou ti nepustí dovnitř, kopřiva ho často nabízí v podobě, kterou tělo umí využít. Její kořeny sahají hluboko do půdy, tam, kam se mělké plodiny ani nedívají. Vytahuje minerály z míst, která orba a hnojiva dávno vyčerpala, a ukládá je do listů, jako by chtěla připomenout, že opravdová výživa nezačíná v regálu, ale v zemi. K tomu přičti hořčík, draslík, vlákninu a řadu mikroživin, které v moderní stravě často chybí. Bílkoviny pro svaly, železo pro krev, vápník pro kosti, minerály pro nervy, vláknina pro střevní klid. Přesto lidé každý rok utratí miliardy za proteinové nápoje, železné pilulky a vápníkové tablety, zatímco kopřiva se dál kácí, stříká a zakazuje. Kdyby o vítězství rozhodovala jen výživa, kopřiva by byla na každém talíři, jenže o vítězství nerozhoduje výživa. Rozhoduje pocit. Ten pocit má jméno, žihadlo. Stačí lehce zavadit o list a kůže si pamatuje. Pod mikroskopem se ukáže důvod, který je skoro až elegantní. Povrch listů i stonků kryjí tisíce drobných jehliček, trichomů, dutých a křehkých trubiček se špičkou, která se při dotyku odlomí. Zbytek se chová jako miniaturní injekční stříkačka. Do kůže se vpraví směs látek, která má jediný úkol – odradit tě, abys rostlinu nestrhl na holé větve. Kyselina mravenčí pálí jako mravenčí kousnutí, histamin spustí svědění a otok, acetylcholin vyšle signál bolesti do nervů a serotonin přidá zánětlivou příchuť, aby lekce zůstala v paměti. Není to zlomyslnost, je to důkaz hodnoty. Rostlina tak bohatá na živiny by byla bez obrany sežrána do posledního lístku. A tady přichází první tajemství, které se ve školních hodinách přírody obvykle neříká. Žihadlo se dá odzbrojit během jediné minuty. Stačí spařit kopřivu ve vroucí vodě. 60 sekund dokáže zlomit křemičité jehličky a znehodnotit dráždivé látky. Proměna je okamžitá. To, co před chvílí umělo udělat na kůži mapu puchýřku, se změní v jemnou zeleninu, kterou můžeš vzít do ruky jako špenát. Někteří lidé to ukazují před kamerou. Rukavice, hrst mladých vršků, hrnec, a pak přišla doba, kdy se kopřiva ukázala i tam, kde by ji čekal málo kdo, v průmyslu a válce.
Ke konci první světové války se v Německu začalo kriticky nedostávat bavlny. Blokády a vyčerpání zásob tlačily na továrny, které měly oblékat miliony vojáků. Řešení se nehledalo v exotických dovozech. Hledalo se na okrajích polí. Kopřiva se tehdy sbírala po tunách a její stonky se zpracovávaly na vlákninu podobnou lnu. Když se nechala rozset a pak se lámala, česala a spřádala, vznikala bastová příze, pevná a prodyšná. Některé směsi byly překvapivě odolné. Představ si tu ironii, voják v uniformě, která v sobě nese rostlinu, před níž se děti v létě utíkají. Když se systém zadrhl, plevel se stal strategickou surovinou. A jakmile se systém zase rozběhl, tahle paměť se začala mazat. Dnes stačí projít supermarketem a uvidíš, co ten výmaz znamená. Celé uličky jsou postavené na pohodlí. Předmitý špenát v sáčku, kale v plastu, proteinové prášky, vápníkové žvíkačky, železné kapsle. Všechno je hladké, bezpečné na dotek, připravené bez rukavic a bez otázky odkud. Divoké rostliny, které kdysi držely rodiny při životě, nedostanou místo na polici. Kopřiva se místo toho dostane na seznam nežádoucích, na tabulky městských vyhlášek, do varování od sousedů a do postřikových plánů. Ne proto, že by byla jedovatá. Proto, že je nepohodlná a nepasuje do ekonomiky, která chce prodávat jednoduchost. Ten posun začal nenápadně, když průmyslové zemědělství přepsalo pravidla. Zvítězily plodiny, které lze sbírat holou rukou, rychle zabalit, rovnoměrně přepravit a dlouho skladovat. Kopřiva se vzpírá, žahá, roste divoce, nechce být jednotná. Nedá se snadno patentovat. Nikdo nevlastní její genetiku tak, aby mohl vybírat poplatek za každé semínko. Roste sama, kdykoliv půda není otrávená. A v systému postaveném na zisku je to problém. Když můžeš jíst zdarma, konkuruješ každému produktu na regálu. Proto se kolem kopřivy vytváří kruh. Když se neprodává, je to plevel. A když je to plevel, je správné ho odstranit. Takhle se z věci, která by mohla být zdrojem, stane cíl. S tím mizí i dovednost, jak sklízet, aby ses nespálil, jak vzít jen vršky, aby rostlina znovu obrážela, jak ji spařit, usušit, umlít nebo zamíchat do jídla. Dřív to byla samozřejmost, dnes je to foraging trend s hashtagy, jako by šlo o novinku. Ve skutečnosti je to jenom stará gramotnost, kterou jsme vyměnili za čárové kódy. Pohodlí má cenu a platí se zapomenutím. A přitom kopřiva není jen jídlo. Je to také uzavřený kruh pro zahradu. Zbytky listů se dají naložit do vody a nechat kvazit, až vznikne tmavý výluch, který zahradníci používají jako přírodní hnojivo. Páchne jako bažina, ale rostliny po něm často explodují růstem. Je to malý domácí důkaz, že kopřiva umí být potravou, lékem i nástrojem, aniž bys musel otevřít peněženku. Její nezávislost je přesně to, co ji činí neviditelnou pro trh a zároveň cennou pro člověka. Ve vědě se její pověst začíná vracet jinudy než přes polévku. V některých evropských zemích se výtažky z kořene kopřivy používají u potíží se zvětšenou prostatou a klinické studie popisují zlepšení příznaků u části pacientů. Není to magická hůlka a není to náhrada lékaře, ale je to připomínka, že to, co roste za plotem, může mít měřitelný účinek. A právě to vytváří napětí. Rostlina, která nejde snadno vlastnit, se přesto objevuje v monografiích, ordinacích i laboratořích. Někdo ji nazývá plevelem, jiný ji zapisuje jako léčivo. Rozdíl není v kopřivě. Rozdíl je v tom, kdo z toho má prospěch. Praktická cesta zpět je přitom jednoduchá a neheroická. Najít čisté místo daleko od silnic a postřiků, poznat listy, vstřícné páry, zubatý okraj, pevný stonek a to pichnutí, které si s ničím nespleteš. Vzít rukavice, protože respekt není slabost. Otrhat jen horní 4 až 6 listových pater z mladých rostlin, nejlépe dřív, než vykvetou. Doma je propláchnout, hodit do vroucí vody, počítat do 60 a vytáhnout. Pak už můžeš dělat cokoliv, osmahnout s česnekem, rozmixovat do polévky, přidat do omelety, usušit na čaj, zamrazit do porcí. Každý takový krok je návrat dovednosti, ne módní póza. A nejdůležitější je změna příběhu v hlavě. Kopřiva tě nežádá, abys jí věřil. Žádá jen, aby se jí přestal bát. Její žihadlo je rituál vstupu, krátká zkouška, kterou příroda postavila mezi hodnotu a pohodlí.
Když ji překročíš, zjistíš, že zakázané často znamená jen nespeněžitelné. V době, kdy se mluví o drahých potravinách, vyčerpané půdě a křehkých dodavatelských řetězcích, stojí u tvých nohou rostlina, která roste bez povolení a nabízí výživu, kterou by si jinak koupil v kelímku. Možná otázka nezní, jestli je kopřiva příliš divoká pro moderní svět. Možná zní, jestli jsme my příliš domestikovaní na to, abychom si vzali zpět to, co je zdarma. Stačí natáhnout ruku, ale tentokrát s rukavicí, a udělat ten první krok. Když se podíváš na půdu, pochopíš ještě jednu věc. Moderní pole často produkují objem, ale nevždy hustotu živin. Orba, opakované sklizně a jednostranné hnojení dokážou vyčerpat stopové prvky, které se už nevracejí. Divoké rostliny mají jinou strategii. Kopřiva si nevybírá jen povrch. Její kořenový systém umí pronikat hlouběji a hledat minerály v místech, kam krátký životní cyklus salátu nikdy nedosáhne. Proto dokáže v listech nést tu kovovou sílu, kterou cítíš na jazyku. Nejde o kouzlo, ale o geologii a trpělivost. Kdo má přístup k hlubší vrstvě, má přístup k bohatství. A teď si všimni, jak se z přírody stala estetika. Trávník má být nízký, jednotný, bez překvapení. Okraje záhonů mají vypadat jako z katalogu. Města a správy pozemků chtějí hladký povrch, který se dá jednoduše sekat a kontrolovat. Kopřiva do toho obrazu nepatří, protože roste tam, kde je půda narušená, kde je vlhko a dusík, kde se život snaží zacelit ránu. V podstatě funguje jako ukazatel. Tady se něco děje, tady půda pracuje. Jenže místo, aby se to četlo jako informace, čte se to jako vada. A vada se odstraňuje. Když se k tomu přidá strach z neznámého, vznikne dokonalý recept na zapomnění. Lidé se bojí sběru, protože se bojí omylu, bojí se chemie, bojí se vlastní neznalosti. Ten strach je často oprávněný, ale systém ho umí proměnit v nákup. Místo, aby se naučil 2 nebo 3 jisté rostliny, koupíš si doplněk. Místo, aby ses podíval, odkud přichází jídlo, přebereš ho v plastu a věříš etiketě. Kopřiva ti tohle zrcadlo nastavuje nepříjemně blízko, protože je až směšně dostupná. Nevyžaduje značku, vyžaduje pozornost. A právě proto může být kopřiva malým tréninkem svobody. Ne té teatrální, ale praktické. Umět se postarat o sebe bez závislosti na regálu. Umět rozpoznat, sklidit, zpracovat, uložit. Umět si udělat polévku z něčeho, co roste samo a cítit, že tělo reaguje. Tohle není útok na medicínu ani na moderní svět. Je to návrat rovnováhy. Když umíš využít divoký zdroj, nejsi tak snadno vydíratelný cenami, reklamou ani panikou. Nakonec zůstává jednoduchá volba. Můžeš kopřivu dál nenávidět jako pálivý plevel, nebo ji můžeš vidět jako test, který příroda schovala na okraj tvého dne. Stačí jednou vyrazit brzy na jaře, kdy jsou výhonky nejjemnější, a přinést domů malý svazek. Když ho spaříš a ochutnáš, zjistíš, že největší překážka nebyla v rostlině, ale v příběhu, který jsi o ní nesl, a ten příběh se dá přepsat. Všechno důležité je pořád tam venku, zelené, pichlavé a trpělivé, čekající, až si vzpomeneš, že jídlo nemusí být vlastněné, aby bylo dobré. Až příště uvidíš kopřivu u plotu, zeptej se sám sebe, kdo ti řekl, že je to odpad. Možná je to jenom zapomenutá zásobárna, která se brání, protože má co dát. A to je celé tajemství. Dnes.